jako další se připraví Ondra Houška. A po něm Jerry Adriány de Camargo. Takže Miluš má 12 na pozici a teď bude předvádět práci svého koně. Takže Miluš na Elizabetky, které říkají Eliška a už jde zavírat. Podívám se, Bohuž ze včerejška bohužel neměl platný time a dneska ho tam má. Takže máme tu čas 66:18.